Dobrý den, jsme rádi, že jste si pustili Bystřický report, ať už v televizi nebo na internetu. Věnujeme ho dvěma akcím minulého týdne. Policejní vozy, hasičská technika, zásah rychlé záchranné služby, ale i ukázka práce psovodů a doprovodný program. Takový byl den s integrovaným záchranným systémem v Bystřici. Jeho atmosféru nám přiblíží následující reportáž. V pátek 6. května se na prostranství u České školy v Bystřici shromáždili žáci všech místních škol, aby se stali součástí akce s názvem Den s integrovaným záchranným systémem. V 9 hodin ráno se mikrofonu ujal starosta Bystřice Roman Vrubel, který akci moderoval. Krásné, prosluněné, ničím nerušené páteční dopoledne vám všem, vážení hosté, dámy a pánové, chlapci a děvčata, na dalším pokračování akce. Cílem akce bylo seznámení žáků s fungováním záchranných složek. Před začátkem prezentace záchranných složek svoje umění žákům předvedly majoretky Dračice z Bystřice, soubor břišních tanečnic i bojovníci thaiboxu. Po jejich ukázkách už pozornost diváků patřila jen záchranným složkám a jejich poutavým prezentacím. Jestli necítíme vydechovaný vzduch, ani nevidíme, že se zvedá hrudník, takže předpokládáme, že pacient nedýchá. Prevence, prevence, prevence. To, že to pojímáme jako svým způsobem show, je to cílené, protože my chceme, aby si publikum něco odneslo. A když do toho zapojíme určité prvky, které možná bytostně nesouvisí s integrovaným záchranným systémem, mám teď na mysli, dejme tomu, bojová umění, vystoupení majoretek, vystoupení břišních tanečnic, tak naší akci to neuvěřitelně opeprní a pak si spousta návštěvníků něco odnese, jak z té teoretické, tak z té dynamické části. My jsme se dneska předvedli s technikou Tatra 815/7. Není prozatím nic lepšího, takže jsme rádi, že disponujeme takovouhle technikou, jako máme. Také policejní složky na akci přivezly několik vozidel a množství speciálního vybavení. Dneska jsme přijeli jak se statickými ukázkami, tak s dynamickou ukázkou. Co se týká techniky, tak chceme dětem a samozřejmě všem divákům ukázat standardní policejní auto, které používají policisté na obvodních odděleních, a pak i novinka, policejní vůz Hyundai. Dále pak zde máme vozidla speciální pořádkové jednotky v Ostravě, a tím je policejní transportér a taky čtyřkolka, která je velice oblíbená, jak u policistů, samozřejmě i u dětí, u diváků. Největší obdiv publika si ale vysloužili psovodi s jejich čtyřnohými kolegy, kteří předvedli ukázku poslušnosti i dopadení pachatele. Takže narušitel je nejen, že se nechce nechat legitimovat, ale projevuje i určité agresivní chování. Co se ti na dnešní akci tam nejvíce líbí? Asi ty pejskáři a když tady stříleli a tak. Ten pachatel, jak utíkal, jako psi dohaněli a tak všechno. Co mi o tom autě řekneš? No, že to je nejlepší auto, jako mně se strašně líbí, jako. Jako na zasa je fajné a to, prostě. Jinak úplně luxusní jako vybavení a všechno. Podobné množství záchranářského vybavení pohromadě, aniž by záchranné složky museli řešit nějakou tragédii, v Bystřici uvidíme opět za rok. Na náměstí v sousedství bystřických škol ještě zůstaneme. V sobotu 7. května se tu uskutečnila akce nazvaná Bystřický máj, kterou pro své občany uspořádala obec. Součástí akce bylo finále nejlepších hasičů Euroregionu Těšínského Slezska. 15 borců v hasičských uniformách sboru dobrovolných hasičů ze Slezska a příhraničních obcí Polska se s úderem 16. hodiny postavila na start finále prestižního závodu hasičů Euroregionu. Tato akce vzešla z velkého investičního projektu, který jsme dělali z pozice vedoucího partnera společně s partnerským městem Golešov v Polsku. Takže je to doprovodná aktivita tohoto projektu. Po dobu udržitelnosti, to znamená 5 let, na základě ohlasu i na základě rostoucí prestiže této události, tato se bude uskutečňovat, odehrávat i v době po udržitelnosti. Prvním, kdo se vydal na trať, byl Lukáš Piško z Bystřického sboru dobrovolných hasičů. Postupně ji čekalo tahání
vyhazování hadic a převracení pneumatiky traktoru podle přesných pravidel. Následně musel dát 50 ran 10-kilovým kladivem v takzvaném hammerboxu. A asi největší zabíračkou pro většinu soutěžících bylo 30 kroků do schodu s 22-litrovými kanistry. Posledním úkolem bylo táhnout figurínu člověka po stanovené trajektorii. Čas Lukáše Piška 2:25 nebyl pro začátek špatný. Petr Bonacina reprezentoval hasiče sboru Třineckých železáren. Zdatně si poradil se všemi disciplínami a dosáhl času 2 minuty 16 sekund. Za polskou stranu se do finále kvalifikovalo 8 dobrovolných hasičů z 6 obcí. Jedním z nich byl Vojček Herzik z Golešova. Ten předvedl skvělou formu a fyzičku a v půlce soutěže dosáhl suverénně nejlepšího času 1 minuta 50 sekund. Na hony tak utekl svým kolegům z dalších sborů a s přehledem se ujal vedení. Radek Neumann z Bystrického sboru se pustil do boje s odhodláním a popral se s 30-kilovou pneumatikou i dalšími úkoly. Výsledný čas 2:09 nebyl špatný, ale na ty nejlepší už nedosáhl. Další z golešovských hasičů, kteří se na letošní soutěž poctivě připravili, byl Přemyslav Gyběc. Také on svým výkonem atakoval dvouminutovou hranici. Ve finále zůstal těsně nad ní s časem 2 minuty a 98 setin sekundy. Barvy domácí Bystřice hájil Milan Brudný, který si stanovil cíl zaběhnout pod 2 minuty. I když mu síly dodávalo početné obecenstvo, ukázalo se, že to nepůjde a na displeji v cíli svítil čas 2:06:96. Do závodu pak nastoupil jeden z favoritů soutěže a její loňský vítěz Radek Běleš z Bukovce. Ten se za vydatné podpory diváků, včetně bukovecké starostky, pustil do boje s časem. I když na nejtěžší disciplíně chůzi do schodů nasadil vražedné tempo, na překonání zatím nejlepšího času golešovského borce Heřika to bohužel nestačilo. Chybělo mu 8 sekund. Gregor Šonkala z Džengilova musel závod i přes své velké odhodlání vzdát, protože ho fyzicky nesmírně náročné disciplíny posunuly na samou hranici sil. Kartami mohl ještě před koncem zamíchat Lukáš Nenička ze sboru hasičů Třineckých železáren. Ten podal fenomenální výkon a vyšlo to. Strhujícím finišem porazil zatím nejlepšího hasiče soutěže a ukázal, že firemani z Verku mají ocelově vymakanou kondici. Lukáš Nenička si tak odnesl titul hasič Euroregionu Těšínské Slezsko 2016. Jeho čas 1:49:42. Druhým se stal Vojček Heřik z Golešova a s bronzem se musel spokojit Radek Běleš z Bukovce. Tak jsem šťastný, protože loni mi to nevyšlo tady zajet, protože byly jiné soutěže. Dneska jsem sice ještě musel absolvovat napísečné soutěž železného hasiče, takže to byla druhá soutěž tady, podařilo se to. No. Na kvalifikaci jsem měl čas 1:50, 1:49, takže o sekundu a vyšlo to. No. Kolik času věnujete tréninku? Mám rodinu a předělávám barák a tak dále, takže toho času moc není, ale snažím se v rámci fyzické přípravy něco dělat v práci. Nemá co narzekać. No brakło sekundy do pierwszego miejsca, ale cóż, taka jest rywalizacja. Za przyszły rok przyjadę bardziej zdeterminowany. Bardziej wyćwiczone. W zeszłym roku pierwszy raz tu występowaliśmy. Chłopcy byli no nieprzygotowani, nie wiedzieli z czym się to tutaj będzie, mówi się u nas je, nie? Ale tak jak tutaj już zostało powiedziane, przez ten rok trochę potrenowali, to było widać. Najważniejsze jest to, żeby się strażacy wspólnie razem spotykali, ćwiczyli. To, cośmy widzieli, to jest nieco, co dokáže rozproudit krew a tepową frekwencję nejen těm soutěžícím z ohledem na neuvěřitelnou náročnost soutěže, ale samozřejmě i početné divácké obci. Všichni, kdo v sobotu přišli, si mimo soutěže hasičů mohli užít pohodový program Bystřického máje. To nejdůležitější, co čeká návštěvníky dnešního Bystřického máje, je krásné počasí. Jo? Já jsem vysmátý, chodím vysmátý od rána, protože počasí nemohlo být lepší. A vysmátí byli malí i velcí návštěvníci, jedné z prvních venkovních akcí bystřické kulturní sezóny. Drobotina se mohla vyřádit na nafukovacím hradu nebo trampolíně. V dobré náladě všem hrála dechová kapela Bystřičanka. Jako obvykle bylo možné ochutnat domácí dobroty, které připravili lidé z obecních spolků. Zahrádkáři tu nabízeli voňavé placky z blachy.
Čepoval se také tekutý chleba z nedaleké Hrčavy a dalekých Krkonoš. Děti zajímaly sladkosti a balonky nebo malování na obličej. Za zvuků řízné dechovky se před pódiem objevili první tanečníci jako předzvěst nadcházející show rock and roll bandu Marcela Woodmana. Skvěle rozjetá májovka, zalitá pod večerním sluncem, slibovala dobrou zábavu až do půlnoci. Přijďte v sobotu 21. května na superfinále Slezské žákovské florbalové ligy. Zápasy budou už od 8 hodin ráno, tentokrát ve sportovní hale Stars v Třinci. Tak doražte podpořit svůj tým i vy. Bystřický report končí. Díky za vaši pozornost a za týden nezapomeňte na jeho další vydání. Na viděnou.